Pro modeláž na soft typy potřebujete lampičku Symbol Touch, soft typ typové, štětec číslo 4, pilníky 100 a 150, sponge, podkladovou bázi, gel a top. Vyberte si požadovaný tvar a šířku soft typů a na předem připravený nehet aplikujte podkladovou Rubber IQ bázi na celou šířku nehtu a polymerizujte 30 sekund. Na okraji typu aplikujte podkladovou bázi a přilepte za pomoci lampičky Single Touch. Polymerizujte 30 sekund v lampě. Za pomocí kleštiček si upravte délku soft typu a dál už pracujte s pilníkem. Hrubost 150 je ideální ke kůžičkám, protože vám je nepořeže. Upravte si kraje a délku. Zmatněte celý soft typ spončem a odstraňte prach. Aplikujte další vrstvu podkladové báze na celý nehet i na soft typ. Polymerizujte 30 sekund a dál budete modelovat štětcem číslo 4 Rubber IQ gelem. Naneste na celou plochu nehtu vydatnou vrstvu a pak aplikujte kapku gelu do místa apexu. Díky samovyrovnávacímu efektu se Rubber IQ gel krásně srovná a nehet bude dokonale hladký. Polymerizujte 30 sekund a modelujte další vrstvu. Pokud se modeluje na víc slabších vrstev, nehet méně pálí a materiál budete mít dokonale aplikovaný, díky čemuž se vyhnete dlouhému pilování. Nezapomeňte na kraje a opět si postavte i v této vrstvě apex. Vytvrďte, setřete výpotek a dopilujte. U kůžičky opět použijete pilník číslo 150 díky jemnějšímu zrnu a pro větší odstranění materiálu použijete hrubost 100. Na závěr dohlaďte pilníkem sponge, kterým vyhladíte veškeré rýhy od pilníku. Odstraňte přebytečný prach a aplikujte závěrečný Rubber IQ top na celou délku nehtu ve vydatné vrstvě. Nezapomeňte ani na kraje a polymerizujte v lampě 30 sekund. Takto vymodelovaný nehet je tenký a krásně pevný.